Tekossa. Trošičku bláta. Tak zdar lidi. Dnes máme 18. března, neděle. Počasí nám moc nepřeje. Zima se opět vrátila. Nicméně na domácích trailech sníh není. Tak se můžete podívat. Tak je to tady krásně čisté, dá se jezdit. Ale kosa je kosa. Jdem si projet trailíky a hurá domů do tepla. Tak, čau. Hlína je malinko přimrzlá, takže to perfektně jede. Paráda. Thank you.
docela zmrzli, takže horem do tepla, dáme káves, nějaký zákusek a je.